Já tě zdravím u dalšího videa a dneska je to video z Cartoon Cata v Minecraftu. Ano, je to úplně nová série a úplně první série, kterou budu mít v Minecraftu a nebojte se, blíží se mi i další série, akorát dneska to bude bez více lidí, jenom já, ani tady nějak nebude taková akce, nebude nás tady nikdo nahánět, mě. A budu moc rád, když tam zanecháš like a když už budeš tam dole, tak tam prosím zanech ten odběr, ať máme co nejrychleji 1000 odběratelů. A blížíme se 500, takže budu rád, když se k té 500 přidáš a budeš ještě odběratel, který bude pod 500. Dík moc, že koukáš tohle video, užij si ho, už pohodlně se usaď, dej si nějakou mňamku, nějaký dobrý pití a čau. Ještě se nakrájím mrtev a můžu si vidět ten oběd, konečně. A potom jsem chtěl mít ještě, tam ten nož, a chtěl jsem, napadlo mě ještě jedna taková věc. Jsem koukal na, že jako takový opuštěný house a já bych se tam večer chtěl vydat a natočit z toho jakože video a podle mě by to mohlo mít hodně views, já mám ještě zaplay Minecraft, z čeho jsem dělal video a tak jo, tenhle barák, jo, tak tam se večer vydáme, nebo vydám, ona si čkon kámoš nebude chtít, on je nemocný, ani ho rušit nebudu. Tak, já si tady ještě nějaké oblečení tady vezmu, tak. Ježiš, já jsem na to úplně zapomněl, jsem hrát ty lekce. To je stoupení až za měsíc. Teda, co, počkej, kde je to vystoupení? Jo. To vystoupení už je za měsíc, měl bych začít asi hrát, protože jsem to slíbil a taky si tím čistím bordel, který jsem udělal ve škole. Nebo bordel jsem tam neudělal, já jsem udělal průšvih, no, takže bohužel. Tak já, až se vrátím z TT, tak to asi začnu zase trénovat, no. Tak já si udělám to jídlo a pak tam půjdu, no, nějak večeru. Yes! Nice! To jsem teda dal dobře. A jo, to jsem hrál celý den. No, byl fakt výborný. No. Já bych ho neměl rušit, protože on by mi to zakázal, je to proti tomu. Tady si vezmu četa. Mám a nic jiného nepotřebuju, stejně jdu pěšky. Je to asi 20 minut autem a hodina pěšky, no. To je taky půjdu spát až zítra. No, to nevadí, takže tam přijím, jo, on už tady je výtah. Tak, a jedeme. Tohle hudba zase. Ježišmarja. Tak, konečně jsem tady. Tak. A můžeme asi jít. Teďkom kudy, že pije. Sluty. OK, tak jdeme. Fakt dlouhá cesta, to nebyla jenom hodina. No, fakt je scary. Dobré, tak já se tady hodím první screenshot. Tak. A asi bych pomalu šel nahoru. Jako, ale prý v tomhle jakoby domě přežívají nějaký bezdomovci a je prý opuštěný, no, nebo jakoby na ty bezdomovce je opuštěný, jako neměl by tady nikdo bydlet, takže snad tady nikoho nepotkám, ani toho nějakého bezdomovce, ale jakož chci mít problém a já jsem přešel dveře, viď. Co to je vůbec? To zkusil vyrazit, není. Tak tam fakt jako se nedostanu asi přesto. Už se tam počkat, to jsou svíčky.
ale svíčky se musí jako zapalovat a mě... Proč se tam svítí? Tak to je hodně divný, možná nějaký bezdomovec nebo se o tenhle barák jako stará, nevím, ale jako hezký, jo, je to jako nadávno. Tam je nějaký flek červený, no, to je asi koberec nějaký roztrhaný. Jo, okay. Nějaký fakt vchod tady jako není. Tož nahoře asi taky nic. No. Nic tady není, no. Tak to asi budu muset dělat po svým, no. Jo, tak to by bylo docela lehký, no. Tady to rozbít, to okno. Ježiš, au. Fakt jsem si naštil o to. Možná jsem si řízl. No, to je jedno teď. Sodovky, to už byly sodovky v tu dobu. Tak to není zase tak dlouho opuštěný. Aha, tak asi je, když tady je tak stará televize. Ale strašně velký to tady je. Jak velký to tady je. OK, to je nějaká knihovna. Tady bych asi jako já trávil nejméně času, no. Nejméně. Nic tady není, no. Krásný koberce červený. Tak tady se fakt žile. Hele, tady je nějaký výklenek. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Že to nic není. Asi byl nějaký stín jenom. Hádám, doufám. Aha, tak tady jsou přední dveře. Asi se nedivím, proč mi to nešlo ani vyrazit. Docela nová lampa. Asi to tady možná i někdo vyměnil. Otevřený dveře do sklepa, já je radši zavřu. Do sklepa asi raději nepůjdu. Nebo potom na konci, nebo nějak tak prostě. Ano, tam mám taky doma, akorát mám. OK, hodiny. Nějaká kniha. Nic zajímavého. Tady jsme, fakt mě to děsí, a tam taky, a tady taky, a to jsou všechno svíčky. Jo, tady je to zvandalizmovaný a tady to... jak jsem to šla, ale nevím to čerstvý. Tak tady se asi raději něco, tady se asi jako něco odehrálo, no. Taky. Tady taky. Ale tady je to lampa, jde zapnout. A jo, dobrý. Poprskaná podlaha, nože. Já jsem úplně zapomněl fotit. Já tady mám nějaký boty, jsem šel, no, tak ty já raději dám. Tak. A teď ti budu chvilku točit. Tak to je úvod a namluvím to na dobu to pak. Tak. Bych chvilku stačilo, ještě tady dám screen. Tak. Zajímavý, no. Tady fakt jako nic není. To nějaký papíry. No, ale nic zajímavého. To jsou nějaký noviny. 1968. A dávno. Tak tady to je asi buď to až moc dlouho opuštění, nebo to jsou staré noviny, které se tady asi trošku pár let nechali, no. OK. Tak jediný, co mi zbývá, tady to jde otevřít. Tak tady asi budu potřebovat nějaký klíče. Jediný, co mi zbývá, tak je ten sklep, ale hnedka pak padám, protože ta krev mě znepokojuje. Jako na to, že jsem to zavírala, tak je to těžký. To mám pocit, že je mučící křeslo. A tohle mám pocit, že je zase krev. Tak to není, že je to falešný. Krev je čerstvá, i tady ta. Smrdí. To je další. Taky vypadají celá krvové, že by to něco bylo.
To se zapojím. A střecha jako hliněna a ten jako kvarc. To tak vypadá, jak to je nahoře. Co? Já si to raději vyfotím. A to dám na policii. Raději to asi nebudu ani natáčet. Dám to na policii a ujdu pryč.